Jooj. Tak ale. Čau, Kubí. Čau. Čau. Co to dělá toho, ne? No jaký to chce natočit? No to je dneska dva dokonce. Fantastický. Stíno. Čau, Kuba. Alex. Tady to je ligový normálně dneska. To je zápas, že by tady mělo být 300 fanoušků, jo. Dvě kamery. Tak já platím za tři váhově, jo. Tak učíte, jo. Dobrý den. Vy s tím nemáte žádné logo, jo? Myslím, že. Takže bys vidět. Není Martin, minulosti, jo? Minulosti oni už změnili. Na logo tam, máme tam logo, máme. Myslíš, a jak v minulosti, můžete pojít do zvolení kamery, samozřejmě, já si myslím, že to je pořád. Já tam kameru, já tam moje logo mám. A vidím tu vaší. Aha, ale taky máte jasný. První s druhým. Admira, podle mě. A máš stejně bodu, ne? Vypadají mladší než většina těch typů. Ale další trenérka, ale dneska trenérů. A ten je taky minimálně za dva. Na tři dokonce. Můžu radši říkat nebudu. Proto já jsem jako golman vždycky čekal na kluce, než to třeba rozhlasování, abych pak to nepobíhal jak idiot. A jenom když jsem byl v 15, tak se mi stalo, že jsem byl kapitán, chtěl jsem si střihnout a pak jsem rovnou ze střižby šel si rovnou sednout na lavičku. Nevím, trenér mě posadil. Takže jsem si střihnul, předal jsem kapitánskou pásku a chtěl jsem si sednout. Co se dá dělat? A to bylo za to, jako, co to má znamenat? Nevím. Nebylo vysvětlení o to nebylo. Máš zvrtá, díku. Pan Trnárek mi to nikdy neobjasnil. Díky. Čau. No jasně, já se tady jenom otvírám. No jo, obožil na lajně, tak to má být. Čau Pavle, díky.
Čeků tady říkají, že tady máme patří za tři, ty vole, já nevím, co jsem rád, že mi to vkládáš do hůzdami, ne? To z toho radost. Čavalíku. Ježišmane. To by mě ruka upadla, čau. Ty jsi vždycky nějaký neviditelný. Jasně, já nejsem takový stejný agent. Myslím, že si ty neměl asi mít kapu. Abych nebyl vůbec vidět. Zdravorče? Ahoj. Hlavně rozhodčí, jo? To je podobně starý kluk jako ty? To musíš taky pískat rovnou tádí. Kde je tam ten v tom černém na věži? Ale myslím si, že nebude za to tolik, když jsou ty taky tři. Tady vidím. Proti, proti! Viděl jsi kvůli čemu včera Ačko poslal do Vopíru? Jo? Ale přišel jsem se podívat na 3 minuty a viděl jsem gol Sebi Širek a jsem byl spokojený, tak to zase je. A to ještě pár minut tím, že jsem nabrál. Mr. Tesasný. Pohyb, Tome! Pohyb! Urbane to mají nofy. Okay. Probereme se! Jdeme čelem do těch balonů! Čáčeme kolem nich! Náš kapitán je Matěj Bošek. Trenér u Osvič. Kde je kapitán? Matěj. Ano, to je
budeme to hrát jako horší, lepší. Ale vlastně ty se snažíš podobný. Ale to ve! To bráně. Obranou budeš Thank you.
Prohrávali s Duklou 2-1, jsme dali proti Dukle tady. Běžel znaš Matyáše Dimitrova. Hned teďka za Nebušice. On běžel, vyběh na něj golman, on to dával pode mě. A já jsem z penalty trochu jiný prázdný brány v řebu. Tak to prostě tady je velice. Jako na starých dobrých časů. Jak vždycky říkal Váďa Rouda, co pro mě dělá. Myslí, kdo je rozhodčí. Jo. To jsi říkal. Kolečí, jsem tě jel a prostě jsi se mi dvakrát se měl výsledek, a to jsem ještě ani nedojel na zápasu. Dobrý. Jak jsi udělal takový říkal, dovolám, nechám to tě musí bavit, že budu na podzim pískat tenhle zápas. A já mu říkám, počkejte, to se bude muset až zápas. A on, no ty jsme nestarý. Měl pravdu. Čověče, když jsme nestarý, když jsme tady se to pískal. Dokonce mi do... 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 Nechci se, nechci ne, aby šel na fotbal a nevím, co jde, tak to slouží. A tak to je. Oli, pojďte sem, tak pojďte na tuhle stranu a seberte balon. A ty koukej, tady, jo? Pojďte ho to krát! Pojď ještě! Pojď ještě! Pojď
Vidíš, tak tohle je to jednodušší, že mi říkají. Kop to! Já se to tam nedá. Vidíš, že se bylo by jednodušší to ukrýt za hlavou, teda teda. Thank you.
Budete dneska tady na Bčko nebo ne? Já budu jen, děkuji na letiště. Ty to zprasuješ, jo? Čau. Ahoj. Thank you.
Oh,
Yeah.
se to nelíbí. Co? Mně se to nelíbí. Ale jenom kopuji,
bacha, mám. Olivera, na něj, Olivera, na něj! Pomalu! Ano! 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 Ano!
Thank you.
Oh, shit! What's that?
Pojď. Já jsem to dělal na Slavě, ale nějak to nechci.
Ale já bych chtěl tam bude, on hraje díky záležitě. A říkám, že možná tam bude.
Thank you.
No to je jasný, to je jasný. Ale musíme ho mluvit hodně, to je odčítkaný. Já ten řekl, že jako... O, jezdí! Ty bude to být! Dobrá strana.
na letišti. Dneska dva lidi do koše, tak věřím se jako na hřiště. Co se připojíš, koukej, hele. Tady se tady ta velká kamera. Tady máš. Tady.